Takže dobrý den, já bych se vás zeptal, proč jste dneska přišel na Den otevřených dveří? Takže zajímavé vaše studium. Už jsem byl vlastně rok ve Španělsku, takže v tom studiu jsme ještě pokračovali. No vlastně já jsem se chtěl asi podívat na tady tuhle školu, vlastně, jak tady vlastně vypadá, jak jsou tady vlastně učební učitelé a takové věci. No tak já bych chtěla jít tady na to gymnázium, na 6 lety bych chtěla jít. Protože tahle škola mě zajímá a chtěl bych se tu dostat. No, abych věděl, jak to tady vypadá a tak no. No tak protože jsem se tady chtěla podívat a možná, že si to tady vyberu a budu tady chodit, jestli se tady samozřejmě dostanu, že? No, tak chtěla jsem vědět, co tady jako učí, jak to tady vypadá a tak dále. No, protože jsem se chtěla podívat, jak vypadá Hladnov. No, přišla jsem, protože se chci tady hlásit na tuhle školu, moc se mi líbí. Protože bych tu ráda chodila. Dobrý den, já jsem tady přišla, abych se podívala na tuhle školu, protože chci se tady dostat ze 7. třídy na 6leté gymnázium. Rodiče mě sem dovlekli. No, protože mě tato škola velmi zajímá, protože se tady chci přihlásit. Už se vám tady něco líbí? Jo, tak líbí se mi prostředí, je to takové nové, mi to přijde. Jo, tak určitě se mě tady třeba líbí ta rozšířená výuka anglického jazyka nebo tak. Podle toho, co jsem si tady ještě pokračoval. Celkem Jo, líbí se mi tady hodně učebná výtvarky a hudebky. Tak škola vypadá celkově tak hezky. Líbí dost. Jo, tak určitě ty anglické učebny, německé a tak. Jo, tak ty počítače a tak všechny ty třídy. Celkově ta škola je hezká, učitelé příjemní. Tak jsem tady maličkou chviličku, takže nevím ještě. Líbí se mi vaše chodby, třídy, učitelé, hlavně profesoři jsou velice milí, příjemní, přátelští, mají charakter, dej to vidět, že mají jiné vzdělání než ti na naší škole. Odpočinková zóna. Líbí se mi velká tělocvična. Takže určitě uvažujete o studiu. Určitě. Jo, určitě. Jo. Určitě. Ne. Zvažovala byste spíš studium na živých jazycích nebo na všeobecném studiu? No, na živých jazycích. Všeobecném. Na živých jazycích. Všeobecné studium. Jo, živé jazyky, přesně.